Ještě k té mé otázce, jestli si myslíte, že budeme muset skutečně přikročit k nějakým extrémnějším úsporám. A teď myslím tu vládu, která vzejde z voleb v těch příštích letech, abychom skutečně, jak varuje Národní rozpočtová rada, za 3 roky nenarazili na dluhovou brzdu. No, tak pojďme si říct, jako jaká drakonická opatření. Drakonická opatření zhruba asi bude muset udělat to, tam o té struktuře nechci diskutovat, to by bylo na dlouho, ale ten takzvaný alternativní scénář, který nás má jaksi navést na tu trajektorii, aby jsme nenarazili do té dluhové brzdy, jo, těch 55% hrubého domácího produktu, tak ona to vlastně dělá té výraznější úspory v roce 23-24 a fiskální úsilí 0,5% je vlastně malý, jo, když máte opravdu něco významného, že si skutečně utahujete opasek, tak je to... Myslíte snížení veřejného schodku? Tak o 0,5%? Je to, ano, to by bylo zhruba trojnásobný a tam zdaleka nejsme a ani nemyslím, že by to někdo doporučoval, jo, prostě akorát mít schodky v přesahující 300 miliard při ekonomice, která roste na úrovni, která přesahuje dlouhodobý průměr růstu české ekonomiky. To si přeci prostě každý, který jako si ten diplom zaslouží, musí přiznat, že je prostě nesmysl, že to je přesně ta Rusnokova věta o tom, že si tady žijeme na poměry a zadlužujeme se prostě tempem, který je neúnosně rychlý. Ne ten stav, ale ta perspektiva je to, co je neúnosný. Jo? Prostě pokud protože, se to tempo nesníží, nakolik to ohrožuje zdraví veřejných financí? No tak je to jako my už platíme za svůj dluh víc peněz nežli Slováci a docela výrazně víc peněz, jo? Protože oni jsou v eurozóně a eurozóna má Evropskou centrální banku s kvantitativním uvolňováním. Ale já se bojím negativních signálů. Prostě teď musíte ukázat, že máte tu situaci pod kontrolou. Jinými slovy, všechny strany, které můžou formovat budoucí koaliční vládu, by jinými slovy budou brány jako jejich názory seriózně, protože můžou do toho zatížený potom tou vládní odpovědností v jakékoliv možné kombinaci, tak ty by se měly věnovat ujištění investorů, že prostě žádnou dluhovou brzdu tady v roce 24 atakovat nebudem. A také přinášet možná recepty, jak toho dosáhnout. A přinášet recepty. A teď je úplně jasný, že se nad tím zahádáme, ale takový typ jako základní doporučení, jakože půlka v ambicioznějších zemích o něco víc než polovina je soustředěná na výdajovou stranu, tak co uděláte? Teď jsme se bavili o té zákonné indexaci pro seniory, což není žádná... Tedy jak si snížit tempo valorizace? Přesně tak. A zmrazení platů vládního úřednictva, to taky není nic, co by zabíjelo, no ale máme tady... dobře, ale máme státní zaměstnance a to jsou učitelé, to jsou zdravotníci a no, víme, jak se osvědčují v době krize. Tam velmi, velmi diferencovat nejenom mezi jednotlivýma profesníma skupinama, ale i uvnitř těchto profesních skupin. Jo, prostě jsou učitelé, kteří dostanou, by si zasloužili mnohem víc a jsou takový, který by neměli dělat jako v pedagogickém sboru. Tak a prostě. Víte, o koho by se mělo jednat? Kdo ne, by ne, rozhodně si se to nebude konkrétně týkat učitelů, protože my si fakt dlužíme na tom vzdělávání, tam ta investice má být směrem do kvality a jako ne, že prostě se budete demoralizovat pedagogický sbor tím, že na něj nasadíte nějaký plošný zmrazení, to je prostě fakt s odpuštěním hloupost. A koho by se to tedy týkat mohlo naopak? No, státní administrativy, pochopitelně. Státní administrativy, která navíc, jestli myslíme vážně digitalizaci, tak nemá cenu digitalizovat stávající procesy, ale podívat se, jako jestli to vůbec má být ten proces zajišťován, jo? Jestli není prostě zbytečné, jestli to není byrokratický papírování na vrch a jestli ho zdigitalizujete, tak pořád jako
ta byrokratura vám tam zůstává. No a s tím je spojený personál. Když se podaří digitalizace, tak na co tady máte mít jako ty nadbytečné pracovní síly jako v administrativě, když je to prostě přes počítač a digitální, jo? Tak to těžko dovedete obhájit. A takže ambiciózní koaliční vláda by se podívala na to zprofanované slovo hrozně, jo, prostě procesy a agendy, prostě si uděláte revizi toho, co se tady prostě všechno jakoby v kancelářích odehrává. Těch 5 až 10%, pardon, pane zámečníku, které předpokládá ten konvergenční plán ve svém jednom scénáři v snížení výdajů na státní aparát a veřejné aparáty, tak to no je dobrý, tak dostatečně to řekněme, když budeme mít 2% inflaci a skoro 4% růst, tak se k tomu dopracujete prostě jenom zamražením. To není žádná bolest, jo, prostě. Pak máte přirozené odchody, to taky není žádná bolest, prostě dáte stop stav na přijímání. Pak tady máme mrtvé duše, těch je taky pár desítek tisíc, tak ty peníze se musí sebrat. No a už se ty miliardy jako nějakým způsobem jako daj najít, jako to kdo to chce dělat, ten se na ty úspory dostane. To, kam se nedostanete, je 100 miliard korun, jo? Dostanete se na 15, na 20, ale pak už je to opravdu nepříjemný, protože všechny tyhle ty relativně bezbolestné opatření, protože se přidávalo velice štědře, tak teď navíc potřebujete narovnat ty relace mezi soukromým podnikatelským sektorem a státní správou, jo? Prostě, takže dobře už bylo, jo? Prostě, ale chyba to není.